vysílání přes půl planety, já Tajsko, ty Česko. Ještě, že ty technologie máme na jednu stranu, člověče. Jo, tak v tomhle jo, no. V tomhle jsou užiteční. Máš tam co pít, když se rozkecáme? Máš tam co pít? Vždycky si uděláš nějakou slivovičku, jo? Čaj. Jo, o tom jsme se bavili posledně, no. Já pořád do toho dávám ten citron a med, no. Pořád to kazím, no. Zelený čaj s citronem a medem, to nejde. Černý, jo, zelený ne. Já vím, já na to pořád myslím, co jsi mi řekl. No, pokud už nás vidíte a slyšíte, tak vás tady srdečně vítám a zdravím v tomto neformálním rozhovoru. Vy víte, že dělám rozhovory s vizionáři, outsidery, s lidmi především, o které si říkáte. A Petr Drulák byl několikrát nominovaný v minulém roce v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství, kam mi dáváte vědět, koho chcete pozvat, koho chcete vyspovídat. Takže já tady tím ještě uzavírám ty ankety z minulého roku. Petře, tebe tady srdečně zdravím a vítám tě a díky za tvůj čas. Díky za pozvání. A jak to bude probíhat? No, přátelé, mám tady od vás otázky, asi 30 otázek na Petra. Petře, takže můžeš jako jet jako bomby, jo, tady dneska, abys věděl. Tak uvidíme, jestli budu moc odpovědět na ty otázky. No, já je neznám dopředu, takže jsem zvědav, co přijde. Jasně. A můžete debatovat, diskutovat pod tímto videem. Samozřejmě nemusíte se vším souhlasit. Ta demokracie je o tom, že i když se vám něco nelíbí, tak to řeknete. My se budeme prát o vaše právo to říci. Vy se perte taky o naše právo to říci. A budeme rádi za sdílení rozhovoru dál, samozřejmě také za váš odběr, pokud se tady poprvé na tomto kanále Zákony bohatství, budu rádi, se kouknete třeba na další rozhovory. A také po toto video jsem vám dal odkazy přímo na Petra a jeho projekt, můžete se kouknout na webovou stránku, pokud vás to zaujme, budu rádi, se zapojíte. A také tam najdete pro mnohé z vás příležitost. Vy píšete ve velkým na sociální sítě, že byste rádi za mnou přicestovali, takže já jsem vytvořil takový hybrid a pokud vás to bude zajímat, tak se můžeme v tomto roce sejít v Indii, na Srí Lance anebo v Tajsku. Takže tam máte odkaz, kam se můžete předpřihlásit, abych věděl, jestli o to je vůbec nějaký zájem. A to je tak nějak všechno k úvodu. Petře, moje první otázku si dovolím položit já. Bude taková možná nestandardní. Tím, že cestuju už 2 roky světem, tak jsem trochu v jináčím kontextu toho, co se děje a jak to lidi vnímají. Jo, jenom přece tady potkávám lidi ze všech zemí světa, povídáme si, není tajemstvím, já to dávám i na sociální sítě, že především v Ázii potkávám hodně kluků z Ruska a z Ukrajiny, kteří v tuto chvíli prchají před těmi jatkami, před válkou a je jim vlastně v podstatě jedno, s jakým záměrem ta válka je vedená, protože o co jim jde je život a mají rádi život, svět a chtějí tady ještě nějaký čas být. Takže politika jim je trošku u zadku. A tohleto prostředí mě dává jináčí pohled na to, co vidím třeba v českých médiích. Nedávno jsem si povídal se svým kamarádem, který, on říká, víš, já vím, že to není úplně dokonalý, co ty politici u nás dělají na západě, ale pořád se budu prát o ty západní hodnoty. A já jsem se ho zeptal, co to ty západní hodnoty jsou, co to je ten západ. A on mi říkal, je to demokracie. A já říkám, no jo, ale to si myslí i Číňan. Oni neřeknou, my žijeme v diktatuře. Já když potkávám tadyhle holky, kluky z Číny, tak oni řeknou, že se cítí svobodně ve své zemi a že mají super podmínky. A já jsem tak nějak přemýšlel, co to ten západ vlastně je, protože potkávám lidi z Austrálie, kteří mají úplně jinačí pohled na svět. Potkávám lidi z Ameriky, kteří mají úplně jinačí pohled na svět. Potkávám lidi z Evropy, kteří mají úplně zase jinačí pohled. A co to ten západ tedy je? Teď jsi se mi nějak ztratil, teď vypadl zvuk na chvíli. Jo, teď tě neslyším vůbec. Teď? Slyšíme se? Jo, teď tě slyším. No. Slyšel jsem otázku, co je západ, jestli to je otázka. Ano, no co to tedy ten západ je podle tebe? Protože ty jsi člověk, který se pohybuje v mezinárodních vztazích, dělal si velvyslance ve Francii. Co to je západ? Tak to je taková lehká otázka na začátek. Co je západ? Ne, tak to je samozřejmě, víš, tam je to tak, že nejenom, že z každý geografický a kulturní perspektivy si definujeme svůj západ. To znamená, jiný západ bude pro Fina, jiný pro Itala, jiný pro Američana, jiný pro Australana. Jo, to tak bude prostě. To znamená, ti příslušníci západu sami budou mít různý perspektivy. A pak samozřejmě lidi mimo západ budou mít různý perspektivy na to, co je západ. Takže těch definic je hodně. A to, co já teď pokusím se říct, je prostě to, co já vidím jako západ. A
myslím si, že co je na tom západu cený, je, víš, takhle ještě možná ten pojem západu vlastně, kdy vzniká pojem západu. Dřív se totiž tradičně se u nás v Evropě mluví o křesťanské civilizaci, křesťanství. Jo? Takže to je to, jak řekněme, do 19. století se mluví o tom, čemu dneska říkáme západ. Pak se sekularizací přichází teda ta myšlenka, že není úplně, že to křesťanské náboženství vlastně patří do minulosti a hledá se něco nového. Tak se začne mluvit o civilizaci. Jo? Evropa představuje civilizaci. Civilizaci s velkým C, to znamená naprosto jedinečnou. Ti všichni kolem žádnou civilizaci nemají podle této představy. Jo? No a pak, a pořád je tam synonymum Evropa. Jo? Evropa křesťanství, Evropa civilizace. No a pak ve druhé polovině 20. století, kde Evropa jde víceméně geopoliticky do háje, rozdělí si Američani a Rusové, tak ten pojem západu znamená vlastně tu alianci mezi Evropou a Amerikou, no mezi Amerikou a Evropou a ještě pár dalšími spojenci. Takže takhle vlastně ten pojem západu se vytváří. Ale pro mě, když se na to podívám teda kulturně, možná civilizačně, tak ten západ je právě taková ta zvláštní jedinečná rovnováha mezi jedincem a společenstvím. Jo? To znamená, že my tady jsme za ta staletí v Evropě našli nějakou rovnováhu mezi jedincem, mezi právě jedince a právě společenství, a ten západní model, evropský model, křesťanský model umožňuje určitou symbiózu. A neříkám, že ji jinde nenašli, ale mají jinak prostě. Číňani mají tuhle tu symbiózu nastavenou jinak. Ten jedinec tam hraje vlastně trochu menší roli, výrazně menší roli. To společenství, ty vztahy hrajou mnohem větší roli. Ale samozřejmě to není úplně tak, že bychom mohli tu západní tradici stotožnit s tím současným individualismem, který se jakoby vymknul a nakonec začal nějak popírat to společenství a nahrazuje to nějakou globální utopii, jo? Že nějaký lidstvo jako společenství a pak už jsou jen ty jednotlivci. Takže to není úplně něco, co by bylo typický pro západ. Západ je prostě, že lidé žijou v malých společenstvích, to znamená v městech, nebo pak v těch národech, a ta mají svá práva. Mají svá kolektivní práva, jednotlivec má svá práva a ten západ hledá symbiózu, která nám sedí, protože my jsme produkt toho západu. Jo, to znamená, čínská odpověď bude jiná, indická bude taky jiná, africká bude jiná. Tedy pro mě vlastně tohle základní otázka uspořádání společnosti. Kde je jednotlivec, kde je společenství, jaký je mezi nimi vztah. A ten my máme západní odpověď, jo? Ale jaký je přesně obsah, jo? Co, to už zase tam už se budeme lišit, jo? I na západě, jako kde vidíme úplně to jednotlivce toho společenství. A myslím, že se shodneme na tom, že to máme trochu jinak než jinde. Hezky řečeno. Přecházím k otázkám od lidí a děkuju vám za to, že otázky pokládáte, jsou moc fajn. Takže Petře, jdeme na to. První otázka, kterou tady promítnu. Tak. Co se mi zobrazí? Drž. Já vidím nějakou zobrazenou. A, jo, už to vidím. Další. Jo, promiň, ono to teďka začalo trochu skákat. Jo, jo. Tak. Ondra Žižka, ten pokládá zrovna takovou lehkou otázku na tebe. Bude ještě někdy lépe? No, víš, to záleží, jak moc si optimista, jak moc si pesimista. Jo. To znamená, a jestli jako to bude, se týká nás v České republice, nebo někoho, kdo objíždí svět jako ty, nebo lidi, kteří žijou mimo ten evropský kontinent. A já bych chtěl říct teda, že z hlediska té střední Evropy tam jako moc důvodů k optimismu nemáme. Jo, nemáme skutečně moc důvodu k optimismu, protože ty trendy, kterým čelíme, jsou trendy, které spíš naznačují, že bude hůř. Jo. Je to dáno určitou vyžilostí našeho ekonomického modelu, zejména ve střední Evropě je to teda model, který je postaven na automobilovém průmyslu a na určitých prostě odvětvích, proti nímž se vlastně, které jednak zastarávají, a jednak jsou vlastně, no, jednak jsou dneska také tlumena úmyslně z důvodů nějakých představ o klimatických změnách, o boje proti klimatickým změnám, takže to je jeden moment. Jo. To znamená, je tu velká ekonomická nejistota. Pak je tu samozřejmě obrovský nebezpečí, který právě plyne s tím, jak ta Evropa ztrácí ty své pozice.
Jo, Evropa, jak se nedokáže v podstatě nějakým způsobem zachovat ten svůj model a dělá kompromisy, které by nikdy dělat neměla. Bezpečnostní otázky. Takže z tohohle hlediska já nejsem velký optimista, ale na druhou stranu myslím si, že tenhle pesimismus intelektu, to zná to, když se na to podíváme rozumně, analyticky, tak tam nevidíme moc velkých jako důvodů pro optimismus. Bychom měli doplňovat takovým tím optimismem vůle, což je, myslím, nějaká nýčovská věta, pesimismus intelektu a optimismus vůle. To znamená, i když víme, že ta situace je vážná, a právě proto, že víme, že je vážná, a právě proto, že tušíme, že to jde špatným směrem, tak o to víc je potřeba se snažit a čelit tomu. Jo? Takže výhled není dobrý a my to musíme zkoušet. Jo? Jestli to naše zkoušení bude úspěšné, to skutečně nevím. Ale ten život žijeme možná proto, abychom zkoušeli ten svět zlepšovat. Další otázka pro tebe. Jak se bude podle vás vyvíjet prezidentská politika Petra Pavla v úřadu? Nahrává to mobilizaci nebo je to fake? No, byl bych v tomhle tom velmi opatrný označit to úplně za fake. Podívejte se, u nás jako samozřejmě náš prezident není americký prezident ani francouzský prezident. To znamená, náš prezident není šéf exekutivy. To je u nás premiér. Nicméně dnešní nastupující prezident a stávající premiér jsou v těchto otázkách právě bezpečnosti celkem na jedné vlně. Je zřejmé, že tedy prezident nebude nějakou protivahou, ale nebyl jí v posledním roce ani Miloš Zeman. Takže ona to zase taková úplně převratná věc není, když to právě srovnáme s tím, co předváděl Miloš Zeman na Hradě v těch posledních letech. A záleží prostě, co se bude dít všechno na té Ukrajině, jo? K čemu všemu tam dojde. Jo? Protože ta věc je velmi těžko předvídatelná, těžko uchopitelná. Vidíme, že tam dochází k neustálé eskalaci, teď on tam Západ dodává tanky. Jakmile Němci řekli ano na tanky, tak Ukrajinci řekli, a kdy budou stíhačky. Jo? Takže já si říkám, co bude vlastně příští. Takže my se vlastně dostáváme, jsme neustále více a více vtahováni do toho konfliktu. A mě skutečně znepokojilo. Mě znepokojí, co říkají někteří generálové. Jo, když jeden z našich generálů začíná uvažovat o možnosti nějaké částečné mobilizace, když nejvyšší generál, který je v NATO, začíná mluvit o tom, že je potřeba, aby Evropa přešla na válečnou ekonomiku. To jsou naprosto jako převratné věci. A já akorát můžu říct, že nečekám, že by prezident Pavel byl někdo, kdo by byl připraven těmto věcím čelit. Naopak bude někým, kdo bude na jedné lodi s těmi poměrně radikální politikou, která nás prostě vtahuje do toho konfliktu. Teď se mi Tomáši zmizel, tak já nevím, jestli jsem vidět a slyšet, ale teď už zase vidím. Potom možná nějaký krátký výpadek. Asi si odpověď, můžeme jít další. Tak jo. Další otázka tebe. Jo, vidím. Tak, já tě sice neslyším, ale otázku vidím, jo, takže otázku vidím. Myslíte si, že zaměstnanec státu má právo stát kritizovat? V biznesu se veřejnou kritikou dost často vyhazuje. A jak tohle to vnímáš, Petře? Jo, dobrá otázka. Já bych řekl, kdo je zaměstnanec státu, jo, to je poměrně široký pojem, jo, protože my máme třeba tady v České republice je zvláštní kategorie státních úředníků. My máme zákon o státní službě a říká, že určitě, a prostě ta vlastně jasně definuje, kdo jsou lidi, kteří zajišťují ten nejdůležitější průběh státní správy. Jo? A samozřejmě, když někdo je ve státní službě, tak si myslím, že se od něj dá požadovat určitá lojalita prostě vůči tomu zaměstnavateli, tomu ministerstvu, většinou jsou to zaměstnanci ministerstev, ale mohou to být i zaměstnanci různých dalších státních úřadů. To znamená, byrokracie nějakým způsobem má plnit úkoly, které jí dává politické vedení,
a asi není na, místě, aby státní úředník prostě, aby státní úředník potom se pouštěl do nějaké veřejné kritiky. Nicméně, pak tu máme vlastně další, řekněme, veřejné rozpočty, jo. A tam už vlastně neplatí žádné zvláštní pravidla, jako platí pro ty státní úředníky. Ty státní úředníci jsou chráněni ve výkonu své funkce, není tak jednoduché je propustit a myslím si, že ten stát od nich může očekávat lojalitu. Nicméně zdaleka nemůže platit, aby každý, kdo je závislý na veřejném rozpočtu, nesměl dělat kritickou reflexi vlády. Protože v té chvíli byste v podstatě umlčeli téměř každého. Protože co je placeno z veřejných rozpočtů? Všechny univerzity jsou placeny z veřejných rozpočtů. Z veřejných rozpočtů jsou placeny drtivá většina všech výzkumných institucí. Z veřejných rozpočtů jsou placena veřejnoprávní média. Jo, takže z tohohle hlediska si myslím, že i když tam je to samozřejmě děláno přes ty poplatky, ale ve skutečnosti je to stát, kdo zajišťuje ten přísun. Takže v okamžiku, kdybyste řekli, že každý, kdo je placen z veřejných prostředků, musí držet basu, tak jste v podmínkách totalitního státu. Jo? To znamená, vy v podstatě ty lidi, kteří mají tu expertízu a schopnost dělat reflexy, jsou z 99% placeni z veřejných rozpočtů. Jo? Takže pokud těmto lidem neumožníte mluvit, tak samozřejmě máte to takovéto prostředí, té jednotné informace, kterou pak dirigují komunikační oddělení ministerstev či úřadu vlády. Máš pocit, že v České republice se tato provázanost zvýšila? Třeba těch PR agentur a různých marketáků s tou vládou nebo s nějakými politickými stranami a že už dneska třeba spolu i komunikují v rámci třeba Evropské unie ty agentury a sjednocují tu message, která jde veřejnosti? Tak samozřejmě, že ten pokrok v uvozovkách, no spíš postup v oblasti kontroly informací v posledním období vlastně urazil obrovskou cestu. No, to, co bylo před covidem nepředstavitelné, je dneska realita. To znamená, ano, jsme svědky toho, že dochází k velmi poměrně úzké koordinaci komunikační politiky na úrovni vlády, že této koordinace se účastní i takzvaná mainstreamová média, to znamená ta veřejnoprávní, pak média některých zpřízněných oligarchů, jako je třeba Bakala. A ty definují ten mainstream, ty definují, co je dovoleno říct. Jo? A kdo je vlastně mimo ten mainstream, tak se automaticky z něj stává dezinformátor a nebo dokonce agent cizí moci a tak dále a tak dále. A takže to je moment, ke kterému zde dochází. Jo? Je tu mnohem větší koordinace a je tu mnohem větší represe vůči těm lidem, kteří prostě do toho mainstreamu nepatří. A teď už se jich chystají zákony, aby tu represi ještě usnadnili. Jo? To znamená, oni už vlastně teď mají nějaké nástroje represe, už teď se pokoušejí prostě při zapojení soudů, soudně vlastně pronásledovat lidi, kteří do toho nezapadají, ale až si přijmou ty zákony, které připravují, jestli si je přijmou, tak to bude ještě horší. A máš pravdu, že jsou tu i ty souvislosti evropské, protože ten boj proti těm takzvaným dezinformacím, to je něco, co si vzala Evropská komise za své. Konec konců to vypnutí ruské televize, to bylo koordinováno na evropské úrovni. To, že vlastně v Evropské unii není možné sledovat dnes ty ruské informační zdroje, protože byly označené za zdroje propagandy. A Evropská komise není úplně anonymní. My víme, že vlastně kdo to tam má pod palcem, je naše eurokomisařka paní Jourová, která se tím vlastně chlubí. Jo, že vlastně takhle brání demokracii, že si tu evropskou demokracii nemůžeme nechat rozvracet nějakými informacemi, které nezapadají do toho obrázku evropské demokracie. Ano, je tam to evropské propojení a je to samozřejmě trend velmi nebezpečný, protože je to trend totalitní a já slovo totalita používám s plnou vážností toho, co znamená. Ještě se tě zeptám, navážu na to, co mi občas lidi píšou, když jsem ve světě. Víš, já jsem si jeden den udělal takovou analýzu médií v Indii, protože zase to zpravodajství funguje trošku jinak. A koukl jsem se na některé ty informace, které předkládají třeba indická média v angličtině, ohledně třeba stavu konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem a mezi tím, jak ta jedna strana útočí na druhou, kde co zvítězí, kde co prohraje. A došel jsem k tomu, že zhruba
dvě ze tří informací, které jsou v prospěch Ruska podle našeho narrativu, co se týká toho bojového stavu, tak v Česku vůbec nejsou, anebo jsou velmi zřídka, anebo se objevují v těch alternativních médiích. Je tohleto součást té ochrany demokracie podle tebe? A proč třeba v Indii, se tě zeptám jako hlupák, jo, proč v Indii o tom můžou mluvit nezaujatě, říct, že Rusko postoupilo tady, Ukrajina prohrála, Ukrajina vyhrála tady, Rusko prohrálo tady. Oni to běžně říkají, běžně to vysílají mezi lidi. V Evropě se to tomu divákovi nedostane. Co je tou myšlenkou? Proč to tak je? Proč je to tak nebezpečný tohleto sdělit, když v jiných částech světa je to běžná součást zpravodajství v tuhle chvíli? Tak protože my v Evropě jsme teď v podmínkách válečné propagandy. A to není zase nějaká historicky výjimečná situace. Jo? Když stát vede válku a pustí se do té válečné propagandy, tak samozřejmě filtruje velmi důsledně ty informace. A aby posílil morálku mužstva, a tím mužstvem se v téhle chvíli stává celý národ, tak prostě tomu mužstvu pouští ty informace, které se hodí. Které prostě mluví o tom, jak o tom vlastně téměř bezprostředním vítězství. To o tom, že ta válka vlastně směřuje k tomu správnému konci, to je ten konec, který si vlastně ta vládní propaganda přeje, který je jako předem definován, to znamená v našem případě ukrajinské vítězství. A všechno, co odpovídá narrativu ukrajinského vítězství, tak to je publikováno, to v podstatě to je lifrováno do těch lidí. No a co tomu narrativu neodpovídá, tak to je filtrováno, a to z toho jasného důvodu, že pokud by tyto informace se začaly šířit, tak by lidé mohli začít pochybovat. Mohli by začít pochybovat o tom, jestli skutečně ten vyhlášený cíl je reálný a jestli to, co děláme, má smysl, který nám říkají ti propagandisté. Ale zase, tohle není výjimečná situace, když se vedla druhá světová válka, tak vlastně německá propaganda ještě v dubnu, ještě na přelomu dubna, května, mluvila o tom, jak vlastně o nějakých taktických ústupech, které povedou k tomu, že samozřejmě se zase zmobilizují síly říše a zvítězí. Jo? Podobně, když Sověti mluvili o válce v Afghánistánu, tak to bylo také tak. Když Američani mluvili o válce ve Vietnamu v těch 60. 70. letech, tak taky ty oficiální informace zpočátku byly takové a pak se ty novináři urvali. Jo? Pak tam nějakým způsobem ta demokracie začala fungovat a začala jim to rozbíjet. Teď jsme se ještě nedostali v Evropě do toho momentu, že by to ta demokracie začala rozbíjet moc, jo? Protože ten mainstream je jednoznačný. A je to tak. Ty jsi se ptal na to, proč to v Indii tak není. No, protože Indie se necítí tak exponována v tomto konfliktu. Indie má z tohoto hlediska určitý neutrální stanovisko. Ale můžeš si být jist, že když budou Indové mluvit o svých vztazích s Čínou a o těch konfliktech, co tam probíhají čas od času na hranicích, tak ta informace taky nebude úplně čistá. Jo? Taky bude cinknutá, nějak ve prospěch Indie. Jo? Takže tohleto, ale co je, myslím, pro nás taková docela zdrcující informace, je to, že my, kteří se teda považujeme za toho garanta té svobody, demokracie, ukazuje se, že se chováme, že se ta naše média, ta naše propaganda chová úplně stejně jako propaganda států, které za A nejsou liberálně demokratická, historicky to byly státy totalitní. Jo. Takže to myslím, že je vlastně ta podstatná zpráva, jo, že se chovají úplně stejně v té propagandě. Ještě si dovolím navázat na tu otázku, Petře. Dobře, nalejme si teda toho čistého, jo. Dejme tomu, a neberte to prosím vás, drazí diváci, že to přeju Rusku, jo, vůbec ne, ale dejme tomu, že opravdu ta situace se dostane do stavu, že ty velké mocnosti musí uznat to, že není možný teda Rusko porazit, jo. Rusko nějakým měřítku zvítězí, získá to území, o které jde a tak dále. Ta situace se nějak dostane do tohohle toho bodu. Jak z toho potom chtějí vybruslit tady ti novináři, kteří vědí, že to teda to zpravodajství je v tuto chvíli emočně zabaleno, teda nebo emočně, že jako dává pod Prahově tu jednu informaci, která má udržovat nás jako lidi v té naději, v to, co si přejeme. Prostě, aby ten status quo zůstal. Ukrajina samostatná, Rusko samostatné. Jak se k tomu pak můžou postavit a nestratit důvěru? Jak to vlastně funguje v těch mezinárodních vztazích? To mě zajímá, jo? Protože situace se může vyvinout jakkoliv. A tohle to je jeden ze scénářů. Já si myslím, že ten scénář
že Ukrajina vojensky nezvítězí, je velmi reálný. Já si myslím, že Ukrajina prostě nemůže vojensky zvítězit. Jo. A vlastně ta cena, kterou zaplatí za to, je obrovská. Takže ten scénář, který si načetl, patří k těm reálným scénářům. A bohužel. Protože nejenom, že nezvítězí, ale ještě bude, ještě ponese následky té strašné destrukce. Jo. Protože z té země se stalo bojiště. Že? Ale teď zpátky k tomu, co s tím udělají. A to je vlastně mnohem jednodušší otázka, než by se na první pohled mohlo zdát. Jo? Teď ty, když se na to díváš, tak říkáš, no tak, ale oni tady to všechno řekli, naslibovali, vybičovali ty emoce. No a co teda potom? No tak se koukni na ty předchozí události. Koukni se, jak probíhala komunikace kolem covidu. A my víme dneska, už vlastně tehdy ti lidé, kteří tomu rozuměli, říkali, podívejte se, tady lžete. Takhle to není. Dneska už víme prokazatelně, že část těch věcí, co nám nutili, prostě byly postaveny na lžech. Především to povinné očkování. Jo? To povinné očkování, to si myslím, povinné očkování mladých lidí a považuji za skutečný zločin. Jo? Jo? A v určité fázi bylo zřejmé, že to prostě nepomáhá, že to není cesta ven z krize. Přesto všichni ti propagandisté jeli na plný obrátky. Dneska jsou ty studie, které ukazují skutečně, nebyla to ta epidemie těch neočkovaných, jak se nám říkalo. No a co se stalo? Stalo se něco, došlo teďkon k nějakému dalšímu výbuchu, aby lidé říkali, musíte z toho vyvodit odpovědnost, lhali jste nám a tak dále a tak dále. Když si vemeš Afghánistán, prostě 20 let tam Američani budovali demokracii, no a pak najednou se stáhli, všichni ti jejich spojenci, ty tam zůstali na pospas Talibánu. A co se stalo? No tak dobře, tak prostě měsíc, dva se mluvilo o tom, že to teda Američani fakt nezvládli, že to je špatně, tak nějak se brblalo, no a tím to skončilo. Prostě přišla nová krize, která to zase všechno, která to vlastně spláchla. Takže je to úplně jednoduchý. V okamžiku, kdy dojde k tomu, kdy se uskuteční scénář, který si ti propagandisté jako nepřejí, který je v rozporu s tím, co říkají, tedy v okamžiku, kdy se přihlásí realita, no tak se objeví nějaká nová krize, která to spláchne. A pokud bude nějaké mezidobí, no tak se najde nějaký obětní beránek. Jo. Prostě najde se někdo, o kterém se prohlásí přesto přeze všechno, že byla ta nejlepší vůle, tak se tu objevil tady ten X a Y a on to nakonec nedokázal a celý to zkazil. Jo, to znamená, najde se nějaká, co já vím, někdo, kdo je skorumpovaný na Ukrajině a kdo prostě podkopával to hrdinské úsilí. Najít korupčníka na Ukrajině není problém. Skorumpovaní jsou tam téměř všichni v těch složkách, v těch vedoucích složkách. A řekne se, no tak, i když se proti té korupci bojovalo, tak nakonec skrze tu korupci prostě se to nedalo. Nebo se najde ještě něco úplně jiného. Prostě najde se nějaký scénář, aby se řeklo, přes to naše úsilí, přes naši pomoc, heroické úsilí ukrajinského lidu, tu byl ten a ten, kdo to celý pokazil. No a pak se ještě objeví nová krize, vždycky se objeví nějaká nová krize, která zaměří tu pozornost úplně jiným směrem a lidé během několika měsíců úplně na tohle zapomenou. Lidé jsou v tomhle obrovským způsobem, řekněme, povrchní, ale zase to není nic novýho, když si přečteš Orwella 84, tak tam to máš prostě ten dav, jak jeden den řve a mobilizuje proti nepříteli a pak se změní noty a během několika dnů prostě řve a mobilizuje proti nepříteli B. Jo? To znamená, tomu se říká práce s veřejným míněním. A když vidíš, jak prostě, jakým způsobem je možné tu společnost zblbnout, tak já si myslím, že ti propagandisti si s tímhle velmi snadno poradí. Říká Petr Drulák v našem neformálním rozhovoru. Já vás chci vyzvat všechny, co sledujete, pokud vám dává smysl nebo se chcete podělit o sdílení dál. A děkuji moc za vaše názory, když třeba nesouhlasíte nebo máte jinačí. Děkuji za tu debatu a diskuzi v slušném duchu pod tímto videem. Jdu na další otázku. Petře, díky moc za tvoje odpovídání, za tvůj čas. Ondra Žižka, mají se mladí kluci psychicky připravit na to, že půjdou nedobrovolně na frontu na Ukrajinu? Já doufám, že ne. Já doufám, že k tomuhle prostě nedojde. Jo, prostě doufám, že k tomuhle nedojde. A jak říkám, tady měl náčelník generálního štábu velmi takovou nešťastný výrok o nějaké částečné mobilizaci, ale přestože od této vlády, od této garnitury nemám žádná pozitivní očekávání,
tak já doufám, že k něčemu takovému nikdy nedojde. Takže myslím si, že kdyby řekl něco jiného, tak bych asi šířil poplašnou zprávu v této chvíli. Ale nedělám to z nějakých taktických důvodů, že bych se bál, že budu obviněn z šíření poplašné zprávy. Jsem hluboce přesvědčen, že k něčemu takovému u nás nedojde. No. A třeba ty, co se pohyboval v těch mezinárodních vztazích a stále pohybuješ, vidíš tam už jako nějakou tu linii toho, že tam si nechávají rezervu, ty, dejme tomu, PR agentury, vláda, já nevím, kdo všechno ještě, kdo to má na starosti, teda tu nějakou určitou propagandu. Vnímáš tam, že už tam pod Prahově je ta možnost je vytvářena, aby ten DAF nebo ty lidi s tím souhlasili do určité míry? Vy, co znáte historii, tak víte, jak se hýbá s veřejným míněním. Můžete se podívat na pár dokumentů, jak se vytváří marketing třeba během druhé světové války nebo první světové války, jak museli najednou politici otáčet a zapojit třeba armádu Spojených států amerických do války, mobilizovat mladý kluky, i když někteří představovatelé slibovali, že to tak nebude. Vnímáš to tam teďka v tuto chvíli, že už to tam je zabudováno v těch informacích nebo v tom obalu? Úplně to zatím takhle nevnímám. Jo. Když teda se podívám na tu naší propagandu, tak myslím, že zatím nepřipravují tedy českou veřejnost na to, že by skutečně byly nějaké povinné odvody že by naši mladí lidé byli vysíláni na Ukrajinu. Nevidím to tam. Já si myslím, že něco takového by vlastně jakkoliv si myslím, že tam ty možnosti propagandy jsou velký, tak přece jenom jsou tady určitý limity v tom veřejném mínění. Jo. Ta veřejnost v určitý chvíli se začne bouřit. Jo, já jsem to vlastně zažil, mě to až zaskočilo, co se stalo v tom roce 2015 v té migrační krizi. Tam vlastně ta vláda víceméně byla připravená se s tím Bruselem dohodnout. A tam byl prostě, skutečně ta společnost se vzbouřila. Společnost prostě řekla ne. A to nebylo tak, že by nějaký novináři prostě senzace chtiví tu společnost zblbli. Jo, tam byl určitě nějaký, řekl bych, zdravý instinkt toho národa. A myslím si, že kdyby došlo do takovéhle existenciální situace, že by ta vláda se pokoušela snad jít tímhle směrem, a jak říkám, neočekávám to, tak bych očekával vzpouru toho národa. A vzhledem k tomu, že v těch funkcích jsou většinou zbabělci, tak oni by si to rychle rozmysleli. Další otázka na tebe. Je, promiň, ta už tady byla, Zdeňka Juráka, dám ji pryč, aby se nám sem nevracela. Ondra Žižka ještě píše dodatečně, otázka není, jen moc děkuji, pane profesore, za to, že mluvíte a říkáte svůj názor a nebojíte se. Tak tady máš děkuji. Od Ondry pochvalu a jdeme dál. Lucie Jenčíková, dobrý den, z jakého důvodu podporuje vláda tak nadstandardně Ukrajinu? Existují nevyřčené zájmy a výhody z toho pramenící? Děkuji. Víte, to je samozřejmě dobrá otázka a je vlastně složitější, než by se na první pohled mohlo zdát, protože tady se totiž potkává několik faktorů. Jo. Jednak je tu ten faktor, řekněme, mezinárodní, kdy v podstatě Američané mají víceméně zájem na tom konfliktu v tom smyslu, že ten konflikt oslabuje Rusko. Jo. Oni prostě, Rusové svou vlastní hloupostí se pustili do něčeho, co je podle mého názoru dost výrazně poškozuje. Jo. Poškozuje to, je to jednak těmi sankcemi, nějakou izolací, ale jednak tím, že prostě na tom konfliktu Rusko také krvácí. Jo. To není tak, že ten konflikt by Rusko nic nestal, stojí ho hodně. To je situace, která je pro Američany docela výhodná. Jo. To znamená, Rusko je vázaný konfliktem na Ukrajině, to znamená, nemůže škodit jinde. Jo. To je takhle jednoduchá. Samozřejmě pak je tu B a to je něco, co Američanům prostě nemůže hrát do karet. A to je posílení rusko-čínské aliance. Jestli se něčeho Američané mají bát, tak je to přesně tohleto, rusko-čínská aliance. A pak je tu ještě takové C, a to je, myslím, pro Američany vyloženě katastrofa. A to bude odchod od dolarů. Protože ty sankce, které oni vlastně na Rusy, které Rusům uložili, včetně konfiskace, to byla konfiskace, že jo, aktiv ruské centrální banky, to bylo naprosto bezprecedentní, znamená, že každý stát, každá velmoc, která dnes aspiruje na nezávislou zahraniční politiku, tedy politiku nezávislou na USA, bude od dolaru. A bude se snažit nebýt prostě citlivá, zranitelná k těmto sankcím. To znamená transakce mimo dolary.
devizové rezervy mimo dolary. A nebo aspoň uložené tak, aby Američani na ně nemohli. Ale když to máte v dolarech, tak na to Američani můžou. Jo? Takže to myslím, že jsou docela věci, docela podstatní, s kterými Američané budou konfrontováni. Nicméně rozumím, že z krátkodobého hlediska se leckomu ve Washingtonu nemusí jevit jako špatný. Že Rusové jsou takhle jako vysilovaný a že někteří ve Washingtonu si říkají, třeba to ten režim nevydrží. Jo? Jo, takhle to zkusit. Takže to je jeden moment. A samozřejmě Američané mají spojence, oni mají své věrné spojence i vlastně v České republice, na úrovni státní správy, na úrovni médií, v politice. A tito lidé dostávají jasné instrukce. Jo? To zná instrukce, to není jako instrukce, že by se sešli někde, oni by jim dali na papíře něco, takhle to musíte říkat. Ale oni vnímají, co chce ten velký spojenec a tak to říkají. A když by to náhodou říkali jinak, tak on jim to velmi přátelským řekne, podívejte, my si ceníme, ale přece jenom takhle se o tom nemluví, měli byste to říkat trochu jinak. Jo? Takže to je velmi zdvořilá konverzace. Jo? To není nějaká, to není nic temného z tohohle hlediska. Ale co je důležité, a myslím si, že to hraje velkou roli v české společnosti, je také určitá výrazná míra rusofobie české společnosti, protože kdyby to přišlo jenom zvenku, tak ta společnost by to nemusela přijmout. Jo? To je přesně jako ta migrační krize. Tam byly nějaké představy z Bruselu, ty se srazily s českou společností a společnost řekla ne. Nicméně tahle ukrajinská krize docela dobře sedí s českou rusofobií. Ta rusofobie má do určité míry svůj oprávněný základ. Jo? To znamená naše špatná zkušenost, invaze v roce, to znamená jednak to, že to je ten komunistický režim, který měl nějaké dvě fáze, to znamená sovětští poradci v 50. letech, invaze v roce 68, to, že jsme byli součástí moskevského impéria, nelíbilo se nám to a většina toho národa prostě má takovou tu apriorní teda nedůvěru vůči všemu ruskému. Když je to ruské, tak je to nutně špatné. Což už úplně oprávněné není. Jo? To znamená, ta nedůvěra na místě je, ale taková ta rusofobie na místě není. Protože pokud by byla na místě, tak by byla na místě také výrazná germanofobie. Jo? Protože když bychom se na to podívali z historického hlediska, tak větší problém teda jsme měli s Němci než s Rusy. Jo? Když se na to podíváme ne z hlediska jenom druhé poloviny 20. století, ale z pohledu několika staletí, tak to Německo historicky byl větší problém. Že jo? Takže, ale samozřejmě tím nechci nějakým způsobem hájit germanofobii. Každá fobie je nesmyslná, protože je fobií. Jo? To je ta emoce taková kolektivní. Ale to, že tady máme tu rusofobii, která přesahuje podle mě zdravou nedůvěru vůči Rusku, protože zdravá nedůvěra vůči Rusku je naprosto na místě. Takže to, že máme tu rusofobii, tak na tom pak se může ten americký zájem celkem dobře svést. Jo? Prostě on s náma může počítat. Jo? Podobně jako s Polákama a s dalšíma si řekne, no tak jako, jo, ono se to, ty dvě věci se potkávají. Kdyby se tak nepotkávaly, tak by to samozřejmě, ta česká pozice byla jiná. Díky moc za tvé odpovědi. Jean Christie se ptá, myslíte si, že kdyby se stal prezidentem Andrej Babiš, ubírala by se Česká republika jiným směrem, třeba jako Maďarsko? No tak na to je jediná možná odpověď velké nevím. Protože, rozumíte, tak jako já nezastírám, že jsem před tím druhým kolem prezidentské volby řekl, že vlastně to menší zlo by byl Andrej Babiš, jo? Že lepší volit Andreje Babiše než Petra Pavla. To jsem řekl veřejně, takže nemá cenu, abych to jako skrýval. Tak to je, ale že bych si od toho něco výrazného sliboval, to vlastně říct nemohu. Jo? To znamená, tam je to tak, že u generála Pavla víme přesně, jak to bude. Jo? Tam je to nalajnovaný. U Babiše nevíme. Jo? Možná by se v některých věcech trochu utrhnul od toho mainstreamu, ale že by on byl schopen dělat nějakou odvážnou politiku proti všem, to bych od Andreje Babiše úplně nečekal. Nesrovnával bych ho z tohohle hlediska s Orbánem, protože víte, Orbán má pro tu svou politiku docela zásadní domácí předpoklady. Jo, ta jeho strana je dominantní na maďarské politické scéně dlouhodobě a prostě má legitimitu významné části té demokratické většiny. Jo? Prostě tak to je. U nás taková situace není. Takže i kdyby na tom hradě byl někdo odvážnější třeba než Andrej Babiš, tak by ta jeho situace byla velmi těžká. Jo? Protože zase z toho ten prezidentský úřad může jenom trochu. Jo? Nemůže úplně otočit kormidlem zahraniční politiky.
No a takže z tohohle hlediska je možné, že by Andrej Babiš prostě se snažil některé věci dělat trochu jinak, trochu by opatrně by manévroval, ale že by s ním přišel nějaký radikální obrat, to bych ani nečekal. Když konec konců on tady byl 4 roky premiérem, jo, a že by ta vláda, že by Česká republika pod jeho vedením šla úplně maďarskou cestou, to jsem teda nezaznamenal. A to bylo v době, kdy Babiš skutečně byl hlavou exekutivy. A když to neudělal v době, kdy byl hlavou exekutivy, tak bych to samozřejmě, se to nedá očekávat ve chvíli, kdyby byl pouze prezidentem. Jak si vysvětluješ, Petře, tu oblibu pana generála, dneska pana prezidenta České republiky, že dostal takový nadměrný počet hlasů? A já jsem to samozřejmě sledoval zpovzdálí. Vy víte, diváci, co mě sledujete, že jsem pozval oba dva kandidáty. Pan Andrej Babiš dorazil a pan generál, dneska už teda prezident, Petr Pavel dostal pozvánku, nakonec se tedy nedostavil, což je jeho svobodné právo. V čem je ta, podle tebe ta oblíbenost a takový to, ta nadšenost teďka společenská, z čeho to vychází? Je to podle tebe uměle živeno médií, nějakou tou propagandou, nebo to opravdu je jako kandidát, který obsahuje české vlastnosti? Je to ta esence toho Češka? Esence češství, no tak já nevím, tak přece jenom tak bych to asi neřekl, ale jsou tu tři faktory, jo. Takže první faktor je faktor Babiš, jo. Protože je to tak, že řada lidí si ho prostě, i lidi, kteří si ho dokáží představit jako premiéra a nějak to zkousnou, si ho nedokážou představit jako prezidenta. Jo? Protože s tím prezidentem v těch českých představách se prostě pojí taková ta monarchistická představa o takovém tom hodném královi, který vystupuje důstojně, a ten Babiš prostě s tou svou českoslovenštinou, s tím svým chaotickým projevem nezapadá prostě do takové té obecné představy, jak má vypadat prezident. A když to srovnáš s Petrem Pavlem, tak on vlastně působí velmi prezidentsky. Jo? To znamená, má ten prošedivělý vous, mluví pomalu, mluví rozvážně a teď vůbec odhlížím od toho, co říká. Úplně ten obsah teď nechávám stranou. Ale to, jak vypadá, jak mluví, jak se vojensky drží, jo? On vlastně, když se podíváš čistě na fotku a na ten projev a odlídneš od toho, co říkají, tak ten jeden působí státnicky, ten druhý nepůsobí státnicky. Jo? Takže to myslím, že hrálo určitou roli, muselo to hrát určitou roli. No ale pak je tu samozřejmě ten faktor té neuvěřitelné mediální masáže. To bylo něco, co myslím si, že by se mělo zapsat do dějin české politické komunikace. Kdy vlastně mě to utvrzuje v tom, že když ta masáž je hodně silná, tak ono se dá prodat skoro všechno. Jo? Dá se prodat skoro všechno. Jo? Asi vždycky nějaká hranice je, jo? Ta hranice je, ale tady co se dokázalo prodat? Jo? Tady se prostě člověk, který se skutečně připravoval, byl součástí represivních složek totalitního režimu, nebo tak tomu říkají ti demokraté, ti slušní lidé, že jo. Ten totalitní režim měl své represivní složky, ty represivní složky byly zločinné, jo, to, na to máme i zákony, které o tom takhle mluví. A tenhle člověk byl součástí zločinných složek a připravoval se na velmi zodpovědné místo ve zločinných složkách. Vycházel z rodiny, která byla součástí také zločinných složek. Jo? Jeho otec byl samozřejmě významný činitel toho režimu taky. Prostě vojáci, rozvědka, kontrarozvědka, STB, všechno tam máte. Jo? Takže ten člověk vychází z toho nejzločinnějšího prostředí, teda z pohledu těch slušno lidí. No a oni z něj dokázali udělat nositele pravdy, integrity, demokracie. Já jsem to dodnes úplně nepochopil, jak je to možný. Ale prostě já se přiznám, že některé věci na české politické scéně se mi těžko chápu. Jo. Já jsem třeba nikdy nedokázal pochopit fenomén Karla Schwarzenberga. Jo. Jak je možné, že někdo jako Karel Schwarzenberg se stane idolem zase nějaké demokracie, slušnosti, dokonce jako svobodomyslnosti, pankáčství, jo, to všechno se před 10 lety odehrálo v té, už při té top, při vzniku TOP 09 a při té kampani. A oni z toho Petra Pavla dokázali teda udělat jako nějakého představitele těch slušných, dobrých lidí. Mě v této chvíli pobavil trochu Michal Kocáb, s kterým nesouhlasím asi v ničem, ale aspoň respektuju jeho koherenci, jo, že ten člověk, teda, který prostě celých těch 30 let jako nadává na komunisty,
tak říká, no tak dobře, ale já teda tohle to fakt neskousnu, abych toho Pavla volil, jo, když tady nadávám celou dobu na komunisty, no. A to zná, prokázal koherenci, kterou velká část, ten mainstream vůbec neměla a vůbec jim to nevadilo. A jsme zpátky u toho Orwella. Vy v podstatě, když to budeš dostatečně často opakovat a budeš to prostě forsírovat tu myšlenku, tak ty lidi začnou prostě kejvat, říkat, no, no, ono to takhle nějak je, jo. To znamená, když srovnáš komunistickou minulost Babiše a Pavla, tak z tohohle hlediska Babiš je v podstatě nevinátko, jo. Ale to oni to dokázali úplně obrátit, jo. Tam najednou byl nějaký zlej agent STB proti nějakému hodnému vojákovi, jo. Takže mně to přijde, mně přijde ta kampaň hrozně důležitá, že a to, že v tom jeli, jo, to zase se ukázalo, kdo v tom jede. To znamená mediální mainstream a samozřejmě všechny ty instituce, co teď má ta fialová koalice. Jo. Všichni prostě měli to jedno poselství a prostě tloukli to do těch lidí. Ale samozřejmě, kdyby ten Pavel nevypadal státnicky, protože spousta lidí k tomu přistupovala takhle objektivně, takhle povrchně, to znamená, viděli toho prostě důstojného prostě muže, který tak nějak mluví rozvážně, vypadá státnicky, jak si řekli, no, tak jako dáme mu to. No. Ale jo, takže tyhle ty faktory tam jsou. No. Ty jsi řekl, že máš určité obavy z prezidentství pana Petra Pavla. Co konkrétně to je? Proč jsi třeba ty se naklonil na tu stranu Andreje Babiše? Co konkrétně v těch pravomocích toho prezidenta v tuto chvíli je věcně dáno? Co ty vnímáš jako máš tam určitý alarm, určitý jako klakson? Tak rozlišme dvě věci. Jednak začnu touto přímou otázkou pravomoce prezidenta, co může dělat. Jo. Takže v pravomocích prezidenta jsou ti ústavní soudci. Jo. To znamená, není to jeho výlučná pravomoc, má to sdíleno se senátem. Ale když víme, jak je senát nastaven, tak je celkem jasné, jak to asi bude vypadat. Takže já očekávám, že do toho ústavního soudu budou teď... My totiž stojíme před velkou obměnou ústavního soudu. Já myslím, že polovina ústavních soudců se nějak bude v nejbližší době měnit. Jo. A můžeme očekávat, že tam prostě přijdou lidi, kteří jsou naprosto konformní s tím, co představuje dneska Fialova koalice, s tím, co představuje Brusel a s tím, co představuje prostě takový ten velký západní mainstream. Jo. Což třeba znamená také boj proti dezinformacím. To znamená, to je to ten boj proti rozvracení demokracie. A když ten ústavní soud bude takhle obsazen, tak samozřejmě to je velmi... Ten ústavní soud je docela podstatná instituce, protože to je jediný svrchovaný orgán. My máme v České republice různé mocné orgány, ale jediným svrchovaným orgánem je ústavní soud, protože to je jediný orgán, jehož rozhodnutí je nespochybnitelné. Jo? Rozhodnutí prezidenta, rozhodnutí vlády se dá nějakým způsobem ještě zpochybnit tím ústavním soudem, ale rozhodnutí samotného ústavního soudu není zpochybnitelné. Takže tato suverénní autorita bude obsazena lidmi, kteří jsou lidi odpovídající této pěti koalici. To myslím, že jako poměrně nešťastné. Ten prezident z tohohle hlediska plnil pojistku. Jo? Pojistku, že je tu prostě taky druhá část společnosti, která prostě nezastává tady tohle, to, co představuje Fiala s Pavlem. No a pak tu máme třeba velvyslance, což už je něco, co je, řekněme, pod tím radarem veřejnosti. Jo? To znamená jasný, kdo budou velvyslanci. Jo? Protože přes prezidentský veto žádný velvyslanec neprojde, tak je jasný, že ty diplomatické kariéry zase budou podporovaný jenom lidí tohohle určitého, řekněme, atlantického ražení. Takže to jsou ty přímý pravomoci, nejsem schopen dohlédnout na Českou národní banku. Jo, to já vlastně protože tam je ta vlastně pravomoc nejsilnější prezidentská a já úplně nevím přesně, co ten prezident bude dělat, protože on sám o tom nic neví a záleží, kdo všechno mu bude radit. To je, a teď se dostáváme do té druhé, vlastně do té, řekněme, možná ještě podstatnější fáze, jo, no, podstatnějšího elementu té otázky, protože ten prezident se ve většině otázek politických vůbec neorientuje. On ví něco o armádě, on ví něco o NATO a tím to končí. Jinak neví o české společnosti, o politických problémech vůbec nic. A tady on bude vlastně záležet na tom, jakými lidmi je obklopen. Jo, jakými lidmi bude obklopen. No a když zase podíváme na ten jeho tým, tak to pro mě zase není důvod k optimismu. Jo. Tam jsou prostě tam jsou bojovníci s dezinformacemi, jsou tam lidi, kteří jsou dlouhodobě napojeni na americké zájmy, jsou to američtí vlivoví agenti, to je prostě zřejmé.
jsou tam pak, a jsou tam prostě, jsou tam další podnik, a pak jsou tam třeba lidé bez jakýchkoliv politických zkušeností a jsou to ty odborníci na komunikaci, jo. To znamená lidi, kteří jsou schopní komunikovat úplně cokoliv, jo. A udělají to asi profesionálně, protože ta jeho kampaň byla vedena poměrně profesionálně, si myslím. To znamená, tohle zvládají. Takže ten prezident nebude plnit takovou tu politickou protiváhu. Jo? To znamená, když budou přijímány represivní zákony, tak on nebude ten, kdo bude říkat, kdo by to vetoval. I když víme, že to prezidentský veto se dá, jako samozřejmě v tom českém systému to veto není zničující. Že jo? Ta, znovu se sejdou. Ale nebude ten, který by prostě představoval tu ideovou protiváhu. Nebude představovat institucionální protiváhu, ani ideovou protiváhu této pětikoalici, která prostě která představuje tu část národa, ale je tu druhá část národa. Jo? Ten národ je v tomhle rozdělen a ta druhá část národa už nebude mít vůbec žádný hlas. Nikdo z těch ústavních činitelů prostě je nezastupuje a naopak touto druhou částí pohrdá, protože říká, že zvítězila pravda a demokracie. To znamená, ti, co jsou tou druhou částí národa, jsou na straně lži a autoritářství. Takže to je samozřejmě... To potom nejsou ani partneři pro demokratickou diskuzi, to jsou prostě nepřátelé, které je potřeba izolovat či eliminovat. Jo. Takže to mě na tom znepokojuje, no, že tady tenhle ten proud teď má úplně všechno a budou si dělat a nějakou dobu si budou dělat, co budou chtít, dokud se lidi nezačnou bouřit. Říká Petr Drulák, host dnešního neformálního rozhovoru. Petře, já ti chci moc poděkovat. My ještě uděláme jednu část videa s vašimi otázkami. Tuto má už 50 minut zhruba, tak uděláme takový jeden díl, abyste to zvládli překousat, protože si cením vašeho času a vím, že ho taky máte ne třeba úplně požehnaně. A veškeré odkazy na mého hosta máte dole pod tímto videem. Podívejte se, je tam webová stránka a zároveň tam také najdete některé věci ode mě, pokud chcete cestovat do světa, nabízí se tam příležitost, nechám to na vás. A děkujeme za každé sdílení dál tohoto rozhovoru. Moc si toho vážíme. Petře, tobě děkuju v této části a ještě natáčíme teda jedno video pro vás, kde jsou další otázky, jich opravdu hodně, takže se na to můžete těšit a opatrujte se. Děkujeme za vaše komentáře. Děkuju.